Ahojky, já vás všechny zdravím, vítám vás na kanálu HK Rider. Přátelé, já jsem Tůmetr a jsme tady u hry Strain Deep. Jsme tady u 7. dne pokračování, takže můžeme si to tady tak rychle prohlídnout. OK, tady bude obrovská, obrovitánská vila, fakt velká. Takže si sem navozíme cíly. Tak, minulém díle jste mohli vidět, jak se nám nepodařil útok na obří oheň, nebo já nevím, co to bylo, obřího mořského hada nějakýho. A bude to potřeba trošku zásob, aby jsme se na něj pustili dál, lidičky. Takže, tady můžete vidět nějakou zahrádku, která nám tady krásně roste. Super. Motor bychom si rádi udělali, ale zjišťoval jsem, chybí nám hlavní součást, což je engine, právě ten motor. Takže ho zkusíme někde najít. Tak, jak jsme na tom? Pamparará. Dobrý je to, ale něco vám tam píše. Yield regeneration, ale výborně, regenerujeme se. A jak můžete vidět, metoda fungování rozbití. Cela funguje tady, takže fyzika si padaly kroupy, nebo já nevím, hou, shit man, prostě nám to rozbilo barák, takže si musíme tady udělat postel. Asi nebudeme marnit čas a rovnou se podíváme, jak pak si zde uděláme. Takže nějaký, hele, tady furniture asi to bude nábytku, ne? Postel v nábytku, hele, sleeping bag, ono už tady není postel, on tady spacák, jo. Tak to jo, no. Tak hele, ale já to zkusím schválně ještě tady prohlídnout. Protože ta postel byla jako fresh. Na ní se leželo určitě líp. No, ale fakt tady není, přátelé. Sebrali vám postel. To snad ne. Fakt, no v tools určitě. Co bych jí hledal v tools a building. Struktury, floors, walls. Floors, archer. Co to je? Co to tady přibylo? Jo, to jsou jako tyhle ty marchy. No takže jako asi přátelé tady moc nepochodíme. Uděláme si prostě sprostě si uděláme spacák. A na něj budeme potřebovat 4 látky a 4. Oh. Tak jo, takže si spacák ještě neuděláme. Tak, změna plánu. Uděláme si klasický shelter. Takže 4, 3 a 1. 1, 2, 3, 4, hele, 5 rovnou vezmeme. Rovnou tady zakotlíme. Hoď to tam, ale je plno, no, tak vstaj polož na potom. Tak, tohle budeme potřebovat a teďka ještě ty klacíky. Styk 1, styk 2 a ještě styk 3 potřebujeme. Styk 3, a že bychom si už udělali to sídlo někde tady. Že bychom si to tady trošku zaprasili, ani náhodou, přátelé, ani náhodou. My si to uděláme klasicky tam, kde jsme to měli předtím. Takže ve stínu pod palmami, ať se máme fajn. OK, je to hotové, nádherná práce. Tak jo, jdeme dál. Životní funkce jsme si řekli, že jsou super. Uložíme. Jaký máme čaj? Čas 1:30. Stav trošku hladový. A co dál? Smoker máme, tohle máme. Přátelé, pojďme stavět dál. Já bych hlavně rád udělal tady ty základy, takže ať máme nějaký přístřešek, ať nejsme osmahnutý. My už jsme vlastně na tamhle té lodi. Mám takový tušení, že tu jsme vybrali. Tady to už jsme nějak proplavali celý. I když teďka je světlo, tak se tady ještě řádně podíváme, jestli jsme tady na... Hele, řádně se podívat se... O, ploutev, ploutev. Musíme to tady prostě vylovit, jinak to nepůjde. Jinak to nevidím. Kde jsme nechali předtím tu naši loď, sakra? Pamatujete si to? A tamhle bude. Teď budeme hlavně teda muset vylovit i ty denci žraloky ještě v průběhu. Tak jo, aspoň máme co dělat. Jážišmarja, tady to zase žaví ten písek, rychle pryč, pojď pryč! Oh. Juka, juka. Zkusíme, jestli bude fungovat naše přeprava na cihly. Minule se nám se nepodařilo dovíst ani ten jeden sud. Takže uvidíme, jak to bude teďka. Jedeme na náš zásobovací ostrov.
Lidičky, jsme tu zpět, jsme tady zpátky. Trošku nemilé počasí nám zde začalo. My se zkusíme nejprve podívat, co jsme nechali a zapomněli na tom vreku, co je tady. Takže tam se ještě velice rádi oběhnem. My jsme nechali něco zde? Ty vole, není tam engine. Marker, a přátelé, kokosy! Už to máme zase tady. Tor se nám trošku zlobí, ale jelikož už víme, tak se nebojíme, že jo? No ale padá nádherně. Nafouká na maják trošku, hele. Tady, hop, aj, hop, hop, hop. Vyskoč tam. Tady nemáme madílko. Jak to, že tady nemáme nikde madílko? Někde musí být nějaký madlo, ne? Ale ono tady fakt není madlo. Hop, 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 teďka je velká vlna! Ježišmarja. Zkusíme to nabrat za nějakou vlnou teda. Hala, hala, už nám jde, už nám jde! Pojď jo. Hod nás tam! No tak ne, no. Hala, jo, les, vole, les, ne. No tak. No, sakra. Že se zase nedobijeme ten vrek. Já jsem myslel, že to bude takový to madílko. Bylo mě porazeno, ne, bohužel, nikde ho nevidím. Tady je možná, počkej. Něco, a, nic. Jdeme dál, pozbíráme si to tady. Co tenhle jíl? Jíl asi ne ještě. Jíl ne. Tak, tohle taky ne. My chceme teďka hlavně cihly. Přesně tohle. Super. Oh, tamhle máme pěkný bordel ještě, co jsme tam nechali. Z minula. Jsme vzali jeden styk, nevzali. A jsme vzali styk asi, jo. No, za chvíli to budeme mít pozbíraný. Zkusíme něco naložit na náš člun. Když něco vyklopíme, hol to vyklopíme. Tak já si myslím, že ještě budeme mít u našeho člunu. Nějaký trošek, jo, ale tady nám to záhadně... Ne, tady se nám taky rozpadla naše chýše. Takže funguje to pěkně, rozkládá se to tady OK. Tak, zkusíme to tady teda takhle vyházet, no, uvidíme, co to udělá. Je to přece jenom menší náklad, než byl tam ten. Takže držte pěsti, přátelé, držte pěsti, ať to hodně uvezem. Tak, jdeme zkusit, jak se to hejbe. Ono se to vůbec nehejbe. Hele, tak fyziku nám tady změnili až moc, koukal. Je to pod vodou. Tak uvidíme, co uberem. Co teď? Jak to vypadá teďka? Jako, že bychom byli zaseklí, to si nemyslím, že bychom byli zaseklí. Zkusíme to posunout, no. A teďka určitě nejsme zaseklí. Tak lidičky, naše dopravní, nechci trošku jako to hatit, ale naše dopravní loď je zbytečná. Budeme toho muset vozit teda krabicema, aby jsme si rozšířili inventář. A aspoň, že tak, tak to víme, no. Takže já to tam teďka trošku navozím, takže přátelé, já se odloučím. A zase se vám přihlásím, jo, takže čau, hej. Tak jo, lidičky, já se vracím za pozdního večera na svůj ostrov, jak vidíte. Podařilo se mě tam nalézt náš ztracený barel z minulého dílu, předminulého dílu.
Takže jsme se sem dovezli, což je docela pro, jako záhadou, že nezmizel, ale budiš. K něčemu dobrý. Když se tam odtlačíme před baráku, děláme z něj grill. Vyházíme cihly a pojedeme asi ještě jednou, ať to dneska postavíme fakt jako sídlo, ne? Co? Hell, tak jdeme na to. Jdeme to vysypat. Já nic nevidím přesto. Hele, už jsme tady. Takže vysypeme zde cihly. Jdeme zkusit vysypat nějak šikovně na tady to naší základnu. Borec se nám teda teďka trošku zaškytal, jestli jsem slyšel dobře. Máme asi nějakou žízu, something to eat a hlad. Ale, budeme jíst kokosy, no, nemáme tady zatím žádný maso. Teprve jsme grill přivezli, kámo, budeme stavět, hů. Máme Master Chief soutěž tady na ostrově, kdo udělá lepší žraločí steak. Jo, a dovezli jsme ji docela dost, to se mně líbí, ale týpku, počkej, nekašlej tolik. Hnedka, Ježiši Mariano, ty mě tady skapeš. Pij a rychle, a teď já mám vodu s sebou, proč jsem nepil? Tak, rychle se nám občerství. Jsme přišli teda jako v celku docela rychle o zásoby, které jsme měli z rána. Během jednoho dne. Vypadá to, že intenzita jídla a pití nám tady tak trochu přibyla. A my jsme si tady určitě jsme si tady nenechali žádný další maso, že? Ani tady někde poblíž není. Není, jakže budeme muset pro kokosy. Kde máme lovítko kokosů? Tady je nějaký arrow, bude stačit. Ještě by to chtělo, ale... No tak, brácho, co jsem ti dal? Já mám špatný oči už asi, přátelé, ale já ho nikde nevidím. Kde jsem ho mohl odložit? Neříkej, že jsem ho někde ztratil. A mě tady ale chcípne zatím. Nebudu dělat další, prostě za světla ho najdem. Mám teďka udělat, co můžem, hej. S tím mám aspoň pár kokosů, ať tady nepojdem do rána. Tady už se nám žádný kokos neválí. Nemalé zjištění. Já tam nic nevidím, ale to jsme nevybírali. Nikde jsme určitě nevybrali. Jo, kokos. Pojď, kámo. Já jsem tě tam někde viděl, nebo mě... Kam běžíš? On běží úplně sám, ale... On se mě splašil. Stůj. Dobrý, je to dobrý. On asi z hladu už, přátelé, no a teď jaká palma to byla, že jo? Tady je. Ber ho. No určitě ještě se klidně osvěž, kokonut, výborně, výborně. Tímhle to budeš asi rozbíjet pěkně dlouho, co? Ale to. Tak rychle, aspoň něco do žaludku. Jo, hele, a jsme ale na tom s tou dehydratací nějak velice špatně. Už zase jsme strašně žízní. Takže my jsme asi nějaký nemocný, přátelé, to vypadá. Ale jako nic nám to nepíše, žádný status efekt. Že bychom na tom byli až tak špatně. Takže jsme nechali nějaký kokonu. Mě tak napadlo, jestli někde třeba zasadit ještě kokos, hele. Můžeme to vyzkoušet, ale my tady nemáme teďka volný místečko. Ty bláho, tak já se tady takhle o půl jedenáctý, přátelé, večer zachraňuju. Hej, hej, hej. Zachraňuju z těch největších hovínek. Kde je moje jediné jídlo? Tady.
Tak jo. Hele, já bych strašně rád šel spát, ale já se bojím, že bych do rána nepřežil. Tak, jak jsme na tom teď? Ale furt jako to ne, musíme prostě už nějaký maso sníst, to vypadá. Ale jdeme to přespat a zkusíme prostě ráno. Takže dobrou. Krásný to den. Krásný to den. A my tady máme kokonuty připravený. Já doufám, že nám teda vytáhnou trošku ten z paty. A tady to vůbec nemáme plný, takže to není dobrý. Půjdeme asi lovit rybičky, přátelé, nebo půjdeme lovit velký rybičky, možná na tom našem ostrově. Konvalina roste. Hej, opatrně, kámo, nebuď tak jalové, jo? Sutrováno. Ty odečárky, joši. To je bída tohle. No a kde máme harpunu? Jsme ji nechali určitě na tom druhém ostrově. Takže tam bude i ten ší. Aj, čím budeme lovit jídlo. Zase si uděláme jeden fishing spear. Zkusíme to v nějakých trošku klidnějších vodách snad. Nějakou tu rybičku ulovit tady. Žije tu něco? Tady ne. Ježišmarja! No žije, vole. Do psí, ale my jsme pod mapou, ale rychle pryč, ale. Tohle není vůbec dobrý. Podívejte na to, jak jsou tady gličnutý tyhle. Mrzáci! Divode mě! Divode mě! No, osmej den, vole! Dochází mě kyslík za prvý! Já žiju! Já žiju! Wow! Ale jakým stylem, přátelé, co to je za život, který vedu? Pane bože, jdem se rychle ošetřit, jenže já tady určitě nebudu mít žádný obvazy. Prohle tu děláno. No jo. Tak to ne, tohle. To ne, zabijáky tady máme. Podívej, jak jdu za náma furt, vole. Oni můžou pod mapou, to není vůbec fér, tohle. To mě vůbec nelíbí. Ovas. Buď. Nebude. Ovas. Není. Ty vole, vitamíny, ty ne. A jak se dělá? Ten se já určitě z látek. Bandage. Where is you? Hej. Tady budeš určitě někde. Výborně. Close. A laso. Laso máme, ale klous nemáme. A klous se vyrábí. To musí mít ten tagging crack. Klous. Tak musíme postavit rychle. Je to tady bude asi, přátelé, hodně potřeba. No, nejpadá to s náma dnešním dnem nějak svěže. Asi jdeme radši zase žrát ty kokosy. Jo, kokos. Jo, další. Jo, ale to nevysoko, hej, já ho trefím. Mám tě, hajzle. Přátelé, slíbil jsem, že si tady z vás udělám ty kokosy. A jak vidíte, já bych vás asi sežral za chvíli, takže musíme se dostat z toho nejhoršího spolu. Tak jo, budeme muset lovit rybičky. Máme to tady takový roztahaný všude možně, všechno možný. Oh, to je vejška, asi se bleju. Tak jej, to zvládneš. Pašáku. No. Na do smrti nechci kokos už vidět. Rolu. Tohle se nám teda bude hodit, no. Takže to začneme trošku harvestrovat tady.
Tentokrát ne na provazy, ale budeme muset dělat ty látky. Tím pádem bychom si měli taky postavit už tu obývákovou místnost, ve které budeme mít nářadíčko, ne? Doufám, že se bude stavit, přátelé, už na nějaký ten podklad, nebo jak se tomu nadává. Tam nepoběží, tam fakt ne. Tam to pálí. Tam to pálí. Čivo, on, najednou můžeme mít nějak docela dost. No, jsme asi mohli předtím. Ber to. Fajné. Kladivo, kladivo, výborně. Já jsem zde. Takže tady si to takhle doděláme trošku. Kam až to budeme moc udělat, tam to prostě dáme. Zatím to vypadá všechno pěkně, že se nám to rýsuje velice na opravdu honosné sídlo. Když vidím ty základy. Co pak? No, hej, jo. Dobrý je to. Co my budeme moc ještě tady? Myslím, že by to nemělo být problém, ne? No, super. Máme tady ještě další řadu. A to, že nám briky došly. A tím pádem bych si asi mohl udělat, co je. Já vím, že tady nemůžu stavět. Už nejednou Cčko. Jo, ono se to úplně celý zbláznilo teďka. Jo, my už to máme pod rukou. Ha! A to je asi vše, že už jich tady asi víc nedáme. To je poslední. Máme ještě jedna cihla takhle. To nám asi bude napadat. Že nám to vychází takhle divně. Jo, my vlastně jednu vždycky přeneseme v ruce. Tak jo. No a zároveň bychom si tady mohli udělat už i ten grill a tím pádem já bych už rád i vyzkoušel. Zdali je to možný stavět na tomhle podkladu. Já si to hodím sem. Co k tomu grilu všechno budeme potřebovat. Tady struktura. Jedno ohniště, že budeme muset vyzkoušet. No, ono začíná pršet, no. Jeden, dva, tři, a je. Myslím, že bude ještě nějaký tady někde vzadu, ne? Nejsou. A je. Takže budeme muset nasekat. Vypadá to tak. Zkusíme proběhnout takhle. Tady taky žádný nevidím. Už náš oštěbotový a tady v tom bordelu se nám nenachází žádný. Ajajaj. Jdeme rozhnípat nějakou látka. Takže já si oba můžu udělat. Ale nemám zrovna místo. Takže budu potřebovat tohle. A já se vyloudnu. Teďka nám to tam naprší, parádně. My si tady nazbíráme vodu rychle, dokud prší. A došla. A nevím, jestli když to bude stát, jestli se nám do toho bude sbírat voda, ale zkusit to můžeme. Tak, kde jsme to skončili, jo? U toho vozu. A nebylo by to v rychlým, bylo paráda, další tam nebude. My to hnedka využijeme na sebe. Tak, už nemáme krvácení, takže to je zastavené. Jdeme sníst těch pár kokosů, co jsme donesli.
Ale jsme si už mohli vzít tu sekiru. Pěkně si to sníme. Jo? No ale zase plné ruce, to mě mrzí, kámo. Všechno to budeš muset házet na zem. Máš mít lepší batoh, no. Když jsi měl šít, tak se ušiješ, jo. Tak, občerstvení bychom měli být úplně maximálně, což se povedlo. A zase ta sekera. Ale kámo, už jedno volné místo nemáme. Si ho uděláme. A co ještě budeme moci házet? Asi tohle, že nemáme oštěp, že jo? Teda lůke, sám oštěp máme. Já to furt pletu, nechápu proč, ale asi protoč. Třeba hlavu. Mám to světlo, světlo chci. Chci mi useknout nohu ještě přitom. Přátelé, to je bordel, co? Člověk, než se takhle na ostrově najít, co musí pro to všechno udělat, hele. To je hrozný. Já věřím, že tohle ti stačit nebude, takže pak prostě budeme muset jít na ty žraloky. Musíme zajet pro harpunu další cihly. Vezmeme ty prázdné krabice, pojedeme na vejlet a tenhle díl asi tím pádem se blíží ke konci, přátelé. A uvidíme, vyhledáme k sobě, máme plno zase klasika, že jo. Ale tohle musíme vyházet někde, aby jsme na to viděli. Třeba takhle tady. Je to strašně malý. Tak jo, jdeme si rozbít zuby o kokos, který tady furt koušem. Ještě jeden. Je to dobrý. Takže je prázdná, prázdná, prázdná. Měli bychom si udělat stoliček, stoleček a poličky také. Ale hlavně ty stěny by to chtělo, že? Tak, jsme krásně prázdní. Vezmeme krabice. Což bude asi stačit, jak jsme na tom s pitím. Pití plno. Tak, teďka by mělo přijít sejfnutí. Kolik je hodin? 3 hodiny. A pojedeme. Tak jo, přátelé, tohle znáte. Jedu pro cihly, pozbírám tam věci, vrátím se, ozvem se, budeme stavět dál, takže zatím servus. Tak jo, lidičky, je pozdě večer, já se tady vracím z výpravy. Zcela vyčerpán, máme kolik hodin? Je už 22:33, krásný čas. Tak, tady máme bedny plné zásob, takže to je jak vyloudnem. Tak a ještě tady máme nějaký cihličky teda. Takže tady je rozprostřeba, aby nám neodlítly asi někam do kša, že zkusíme takhle nějak šikovně tady rozházet, že jo. Šikovně, nešikovně, prostě ať to zůstane tady na té plošině. Tak, máme to všechno venku, je to dobrý. Takže tady to máme rozestavěný. Já tady ještě s váma teďka možná dodělám, nebo možná určitě dodělám takhle ty okraje, jak jsme si představili. Uděláme tady asi i tím pádem ohniště, kde jsme si přinesli nějaký teda ty styky. Aby jsme mohli udělat tábora, kameny by tady měly být. Pro ty kameny, dokud je tma, jak jsme na tom se spaním. Jakž takž, ale voda.
Budeme tam rychle nabrat do té konvice vodu, ať se nám tam může asi střádat. Tak, dáme si doušek, ale on se nám tady zase nějak borec flu. A je, kašílek máme. No, měli bychom si udělat asi ten přístřešek co nejrychleji. Kolik máme stupňů vůbec teďka? Nám hodinky nepíšou. A je. Tak, teď si pamatuju, že teda byly nějaký šutry, které se nám budou hodit na to ohniště. Tak, já budem potřebovat ještě víc trošku šutrů. Taky máme nahoře, budeme potřebovat určitě kladivo s sebou. Měle zjistím, kde jsem ho zase vyhodil. Kladivo, ozvi se, hej jo. Nic, budeme muset chodit s tímhle. Se nám to někde ukáže snad, no. Nechal jsem ho nahoře zase. Jo, měl bych ho nechávat na jednom místě, sakra. Ale je strašný bordel. Sekira. Ale tady je aspoň nějaký kladivo. Dobrý. Zatlukám to potom s tamtím druhým. A jestli mu si to jenom navrhneme. Tak. Podržet C. Foundation. Doprášíme tady tuhle stranu spolu. Ježiš, ty nám kašleš, kámo. Fakt nám nějak nepříjemně kašleš. Tak, to bychom měli. A možná ještě bychom mohli udělat i tuhle stěnu, když tady máme ještě tolik cihel. Cihel máme habaděj, takže nedostatkem nebudeme trpět. A chceme mít velkou pracovní plochu. A to všechno bude fungovat tak, jak by mělo. Copak, ty už nám sem nechce šít, jako? Aha, dobrý, tak jo. Takže jsme našli hranici, kam můžeme. A ještě nám to dá. Tady dobrý. Je možný, že nám tam bude něco třeba chybět. Aj, to jsem nechtěl. Klasické chyby. Nalouhneme to k sobě. Tady je prázdná. Ale ono prostě, když nemá žilce to kladivo, tak se z toho bude dělat jenom srandu maximálně. Tady to prostě už fakt ne... A, hele, výborně, ještě jsme to zkusili. Ještě, že nejsme takový marný. Tak, super, máme další řadu. Tohle teda už vypadá opravdu, přátelé, na honosné sídlo. Pár cihel ještě tady máme, takže ty už si tady asi necháme. Tak dál tady máme to ohniště, kladivo tady vysypem. Světlo si tady uděláme rádi. No a jdeme zkusit tím pádem, kde máme styky. Tady taky ne, tady. A já jsem vzal 4 driftů, dej nevadí. Tak, ohniště. Co je? Something wrong. Přátelé, takže to je nemilá zpráva. Ohniště se nedá dělat nahoře. To je nemilé. To nám trošku narušilo plány. Tím pádem si tady uděláme takovou kuchyň vedle, no. Když to jinak teda nedá. Mrcha jedna. Doufám, že to nebude takhle moc blízko u sebe. Máme tu fire pit rovnou. Chceme i tohle, no a ten sakra, tak ale nebuď hlupák, ne, víš, že ho tady máš. Tak. No. Hej, co je? Jo, a teď tady budeš švadit, jo, super, no. Co jsem přesně potřeboval, tohle. Ale už zase sám chodí. Už zase sám chodí. Dobrý, no. Takže možná se... A pozor, ono když to dvakrát zmáčknete,
tak vám jde dopředu, což se... Ale nechce zastavit to už. Jo, a jednou kliknete, ono se to vypne. Takže dvakrát, on se rozběhne a jde. A když držíte shift, takže dobrý, dvakrát shift radši nemačkat. Klasika. Zase jsme zapomněli klasické Windowsové příkazy. Jdeme tady teda dodělat náš grill. Prostě ne a ne a ne a ne, jo. No jasný. Já se s tebe normálně jednou zmrcnu, kámo, tak to musím udělat. Jak jakože nemáme jeden fire pit, jo, tady máme? Ty vole, nechtěj mě volá nasířit. No. A jako, to je jako všechno, no. Já vím, že tady vadí. No, teďka už by to mělo být dobrý. To bude takhle blbě z téhle strany. Jde s tím nějakou otáče, třeba Rkem, Ečkem. A jde. Ečkem. Jak jsem to udělal? Ečkem. Super, takže Ečkem to jde jako... Jak? Tak, tak. Výborně. Takže kuchyňka je tady jakž tak připravená. Což je jenom dobrá zpráva. Kdy jsme tady mohli udělat trošku pořádek tím, že teď plno, tak ono, už to vykraftujete s plným, paráda. Nebudem to víc komplikovat. Takže přátelé, já to jdu uložit. Já vám moc děkuji za sledování tohohle dílu. Pokud jste na něj koukali až do konce, super, neváhejte dát like, je jasný, že vás to asi nějak zaujalo. Jsem rád za veškerou podporu, přátelé. A pojďme se spolu těšit na další díl. Uděláme v tom nějakou pravidelnost do příště, co vy na to. Čau.